Milí bratři, sestry, mládeži, děti i přátelé, chci vás všechny přivítat v naší další části dopolední bohoslužby, kdy uslyšíme kázání z Božího slova. Chtěl bych vám taky říct, co bude všechno následovat. Nejprve se můžou těšit naše děti, protože máme pro ně připravený příběh pro děti a příběh jim povypráví teta Jana. Poté bude příspěvek z archivu a zaspívá nám kvartet, a poté nás Božím slovem provede bratr Libor Škrla a my mu přejeme Boží požehnání. Odpoledne pak bude ještě ve 12.30 studium Bible nejen pro neslyšící, kterým nás bude provázet bratr Strouhal. Nyní vás prosím, abyste se spolu se mnou sklonili k modlitbě. Pane Bože, my přicházíme k tobě a chceme ti poděkovat. Chceme ti poděkovat za to, že můžeme takto vysílat do světa. Chceme ti poděkovat za to, že jsou lidé ochotní. Chceme tě poprosit za bratra kázajícího, aby si ho tak vedl, aby tak z tvého bral a nám dal. Chci tě poprosit ale také za nás, za posluchače, aby si očistil naše srdce a abychom byli schopni vnímat tvé slovo. Chci tě poprosit za všechny nemocné a strápené z našeho okolí, kteří k tobě volají, aby si vyslychal jejich modlitby a aby si jim dával pocítit úlevu v tento den. Chci tě poprosit taky za všechny ty, kteří kolem nás žijí, kteří nás možná sledují a rozhodují se na cestě za tebou, aby si jim pomáhal v tom rozhodnutí. Chci ti poděkovat za to, že žijeme v této zemi, kde máme klid a mír a náboženskou svobodu. Chci tě ale poprosit za to, abychom toho využívali, aby jsme hlásali tvoji zvěst, tvé evangelium, a chci tě poprosit za celý náš sbor i za všechny posluchače, aby jsme se jednou mohli všichni setkat i zde na zemi, ale potom jednou i ve tvém království. Já ti za vše děkuji a prosíme tě, buď s námi. Amen. Ahoj, děcka. Mám moc velkou radost, že vám dnes můžu povyprávět příběh. Ten příběh bude o jednom chlapečkovi, který se jmenoval Tonda. Tonda bydlel v jedné malé, roztomilé chaloupce na kraji lesa a byl tam spokojený, žil tam s maminkou, s tatínkem a s nějakými zvířátky. Toník moc rád chodil do lesa, který vlastně měli hned za chalupou. A jednou, když šel do toho lesa, tak málem zakopnul o malého orla. Malého orlíka, který byl zraněný, nemohl létat ani chodit a ani se neměl o něho kdo postarat. Tak si říká, přece ho tady nenechám, ještě ho někdo sežere a umře. Tak si řekl, vezmu ho, maminka s tatínkem si s ním určitě vědí rady. Tak přišel domů, v hrsti měl malého ptáčka, malého orlika. A maminka s tatínkem se zhrozili, jak to uviděli. Co my si s ním počneme? Tak studovali na internetu, jak se starat o malé ptáčátko. Nakonec se jim podařilo ho vyléčit mu zranění. No a Tonda se rozhodl, že toho malého orlíka vezme do kurníku, kde strašně rád chodil, protože tam měli zrovna narozené malé kuřátka. A víte, jak vypadají malé kuřátka? Takové malé, žluté, roztomilé kuličky. Tak tam Tonda toho orlíka vzal. Orlík se chvilku koukal kolem sebe, kde to je. Začal poskakovat mezi kuřátky a začal si s nimi hrát. Nakonec s těmi kuřátky rostl, spinkal s nima, papal a Tonda je vodil ven na zahradu, kde měli takový výběh pro slepice. No a najednou ten orlík začal růst moc, až ty slepice přerostl a říkal si, no přece orly nežijou na statku někde na zahradě. Orly přece létají někde po horách, ve skalách. Já zkusím toho svého malého orlíka naučit létat.
Tak tam po zahradě před orlíkem poskakoval a říkal mu, koukej se, tak se to dělá, frrr, frrr. A tak tam poskakoval a dělal to den co den a dělal to dobře, ale orlík to nechtěl pochopit. Tak toho orla vzal, zkusil ho dát na takovou malou střechu, co měli na kurníku. A tak ho trochu požduchnul, aby se rozletěl a roztáhl křídla. Ale orlík spadl, jak zněla hruška na zem, mezi ty kuřátka, mezi ty slepičky. Tak to Tonda dělal den co den, učil ho létat, ale orlík se to prostě nenaučil. Tak si jeden den řekl, že půjde do hor, do skal, tam, kde vlastně orlí žijí. A tatínek s maminkou říkali, ale Tondo, přece tam nemůže žít sám, to je moc nebezpečné. Tak tatínek říkal, Toniku, já jdu s tebou. Tak si vzali baťušky, vzali si nějakou svačinku, vodu, no a hlavně si vzali toho orlíka. Tak ho vynesli až nahoru do skal a najednou se dívají tam dolů do údolí. Tam velkými křídly mával velký pták. To byl velký orel, děcka. Tak Tonda říkal, to je naše šance, tati, dívej se, orlíku, podívej se na toho svého velkého orla. To je tvůj vzor, dívej se, jak to dělá, dělejte po něm. Orlík se kouká, no a Tonda si řekl, kdo ví, jestli to chápe. Tati, zkusíme to, zkusíme ho zhodit z té skály. Co když se rozletí? A Tonda říkal, ale co když spadne a zabije se? No, tak tady to rizikuje, říkal tatínek. A Tonda říkal, ale když se to nenaučí, tak pořád celý život bude s těma slepicema. Tomu přece nemůžeme udělat. Tak Tonda vzal toho orlíka a říkal mu, kamo, jsi orel, tak se podle toho chovej, roztáhni ty křídla a leď. Tak toho orla pustil a jenom trnul, jestli se neroztříská tam o ty skály dole. Co myslíte, děcka, jak to dopadlo? Chvilku letěl dolů, jak zněla hruška, ale pak roztáhnul ty své vzrostlé křídla a vznesl se nahoru. To byla radost. Tonda s tatínkem měli neskutečnou radost a tleskali mu a měli fakt až slzy v očích. No, orlík se několikrát k Tondovi vrátil, posadil se, no, spíš se postavil vedle něho a zase se rozletěl, protože ho to strašně bavilo. To bylo něco, co nikdy nezažil, ale věděl, že to je on. On není slepice, ale orel. A víte, děcka, proč se to vlastně naučil? Ten orlík měl vzor. První měl vzor Tondu, jak ho to vlastně učil, pořád mu ukazoval, co má dělat a jak to má dělat. A potom viděl vlastně toho svého velkého orla. To byl vlastně jeho druh. A tak se to naučil, protože měl ten vzor. Tak je to vlastně i s námi. A já bych vám přála, děcka, abyste si vybrali v životě nějaký vzor. Máte maminku, máte tatínka a vidíte, jak se maminka s tatínkem chovají. Máte i v Bibličce spoustu vzorů, když si čtete příběhy. Vyberte si nějaký hezký vzor, třeba Pana Ježíše, do svého života. A vždycky, když budete cokoliv dělat, tak si řekněte, udělal by to Pán Ježíš? Co by dělal Pán Ježíš? Tak bych vám přála, abyste si v životě vybrali jako vzor Pana Ježíše. Tak ahoj! Zažil jsem chvíle bláznivé,
ve jménu tvém. Tak vím, že znáš, co v mysli rodí se, že vzdal jsem věci mnohé jen tak bez boje a opustil to, co jsem tolik ctil. Tu prázdno jsem pak zaplnil něčím jiným, když zkoušel ustát boje v mysli mé. Tak pane, jestli jsi tam a slyšíš mě, pak ukaž, že ten, kdo hledá, nalézá. Tak jestli můžeš, prosím, ukázat, že ty jsi pán, když srdce zlomené ti říšník dává na oltář. Musím se ptát a vím, že nyní cestu správnou má. Co pro mne máš? Ten důvod, proč teď stojím tady před tebou, přes stíny jsi mne chránil rukou svou. Tam pravou tvář si každý raději schovává, na místo ní si půjčí, co se dá. Tak myslíš, že i já naději stále mám, i přes pochyby, které v sobě mám. Ať s novou vírou začnu znovu žít. Tak jestli můžeš, prosím, ukázat, že ty jsi pán, když srdce zlomené ti říšník dává na oltář. Musím se ptát, ať vím, že nyní cestu správnou mám. Co pro mne máš? Musím se ptát, ať vím, že nyní cestu správnou mám. Toužím znát. Co pro mne máš? Milí posluchači bohoslužeb ze sboru Církve adventistů Vojkovice, milí přátelé, sestry, bratři, mládeži, děti, přeji vám všem pokoj Boží, klid sobotní a milost našeho Pána Ježíše Krista. Když jsem měl možnost být na tomto místě před několika měsíci jedné dubnové soboty, byla tato modlitebna prázdná. Stejné okolnosti jsou opět i v současné době a tak nezbývá, než si vaše tváře, tváře těch, které znám, v tomto prázdném sále znovu jen představovat.
Také dnes jsem přijel z místa našeho působiště, kterým jsou nedaleké sbory Novíčín, Kopřivnice a Suchdol nad Odrou. Ale naše správná adresa a zároveň i adresa sboru Novíčín je Suvorovova 478 Šenov u Nového Jičína. Strana ulice, kde bydlíme, totiž patří k Šenovu, kdežto druhá strana ulice už je v Novém Jičíně. Pokud byste zadali do navigace, kterou mnozí používají při cestování, adresu Suvorovova 478 Nový Jičín, můžete mít potíže dorazit na správné místo. Na přesném názvu, na přesném jménu totiž hodně záleží. Jednou z otázek, které stále tu a tam i po skoro 7 letech působení v Novém Jičíně, Kopřivnici a Suchdolu dostáváme od členů našich současných, ale i předchozích sborů, je tato. Kde to je? Kde to bylo lepší? V Brně nebo v Novém Jičíně? Obvykle odpovídáme, že Nový Jičín je pěkné město s hezkým okolím, je odtud blízko do Beskyd a život není tak rušný jako v Brně. A těm, o kterých vím, že mají aspoň trošku smysl pro humor, říkávám, že severní vítr není krutý, je jen o něco čerstvější. Ale myslím, že všichni, bez rozdílu, ať jsme součástí kteréhokoliv sborového společenství na severu, jihu, východě či západě Moravy nebo kdekoliv jinde v Čechách nebo na Slovensku, máme něco společné. Patří to k našemu tradičnímu zahájení a ukončení soboty. Když vytvoříme to oblíbené kolečko, jak tomu říkáme, při kterém se ať už v rodině nebo ve sborovém společenství spojíme, chytneme vzájemně za ruce, tak přitom říkáme, láska Kristova víže, váže, spojuje nás. S jakým jménem je spojena láska, která nás víže, váže, spojuje, která nás má ve své moci. Čí je to láska? Láska Kristova. Už starozákonní sbírka moudrosti v knize Přísloví se ptá, kdo vystoupil do nebe i sestoupil? Kdo si nabral vítr do hrsti? Kdo svázal vody do pláště? Kdo vytyčil všechny dálavy země? Jaké je jeho jméno a jaké je jméno jeho syna? Vždyť je znáš. Tyto otázky napovídají, že jde o našeho Boha stvořitele. A jedna z nich se také ptá, a jaké je jméno jeho syna? Dovolte, abych dnes spolu s vámi, milí posluchači, přemýšlel s Boží pomocí nad čtyřmi jmény Božího syna Ježíše Krista, o kterých můžeme číst v Biblii v knize Zjevení v 19. kapitole. A tak otevírám Biblii v knize Zjevení 19. kapitolu a tam čtu text od verše 11. po verš 16. A viděl jsem nebesa otevřená, hle, bílý kůň, a na něm seděl ten, který má jméno Věrný a Pravý, neboť soudí a bojuje spravedlivě. Jeho oči plamen ohně a na hlavě množství královských korun. Jeho jméno je napsáno a nezná je nikdo než on sám. Má na sobě plášť zbrocený krví a jeho jméno je Slovo Boží. Za ním nebeská vojska na bílých koních, oblečená do bělostného čistého kmentu. Z jeho úst vychází ostrý meč, aby jim pobíjel národy. Bude je pást železnou berlou. On bude tlačit lis plný vína, trestajícího hněvu Boha všemohoucího. Na plášti
Na boku má napsáno jméno Král králů a Pán pánů. Je jméno důležité? Když jsme se měli stát rodiči, když se měli narodit naše děti, byl pro nás výběr jmen, jejich jmen důležitý? Jsem si jistý, že určitě ano. Pro starozákonního patriarchu Mojžíše mělo velkou důležitost Boží jméno. Když ho Hospodin při památném setkání u hořícího keře, který hořel, ale neshořel, povolává, aby vyvedl izraelský národ z egyptského otroctví, míří jeho otázka k Hospodinu právě tímto směrem. Ve 2. Mojžíšově ve 3. kapitole je dialog Mojžíše s Bohem zachycen těmito slovy. Avšak Mojžíš Bohu namítl, hle, já přijdu k Izraelcům a řeknu jim, posílá mě k vám Bůh vašich otců. Až se mě však zeptají, jaké je jeho jméno, co jim odpovím? Bůh řekl Mojžíšovi, jsem, který jsem. A pokračoval, řekni Izraelcům toto, jsem, posílá mě k vám. Jsem, který jsem. To znamená, byl jsem a budu. Jsem Bůh vašich otců, Bůh Abrahamův, Bůh Izákův, Bůh Jákobův. Jak je to dnes? Co dnes vytváří, co dělá dobré jméno člověka? To, jak vypadá, anebo to, jaký je? Dovolte ilustraci. Myslíte, že v dnešní době může být světovou celebritou mezi hudebníky a zpěváky někdo, kdo má nadváhu, je plešatý, má problémy s páteří a špatně slyší? Zdá se vám to být nemožné nebo přinejmenším zvláštní? Přes všechny tyto zmíněné problémy vydal tento muž 45 sólových alb a připravil hudbu k 5 filmům. Národní akademie hudebního umění a věd mu několikrát udělila cenu Grammy a od Akademie filmového umění a věd dokonce dostal za hudbu k jednomu z filmů Oscara. Je to Phil Collins. Podle měřítek a kritérií pro celebrity by mezi nimi vůbec neměl figurovat. Přesto patří mezi nejznámější a snad nejvýznamnější hudebníky a zpěváky na přelomu 20. a 21. století. Čím je tak výjimečný? Snad právě svým rozhodnutím využít svůj potenciál navzdory měřítkům a kritériím pro celebrity. Jsou lidé, kteří o sobě říkají, mám příliš mnoho kil, nezvládnu to. Ženy zase někdy říkají, nejsem hezká, nebo mám vrásky. Muži zase, jsem už moc starý. Ale takový hokejista Jaromír Jágr je ve svých 48 letech stále schopný prohánět na ledě ty, kteří by klidně mohli být jeho syny. Někdo jiný zase namítne, já na to nemám vzdělání. Ale slyšel jsem vyprávět zkušenost, že v době mezi světovými válkami přivedla jedna prostá starší sestra z jednoho našeho sboru k Pánu Ježíši desítky lidí, mezi kterými bylo hodně s vysokoškolským vzděláním. Co je na tom nejzvláštnější je, že ona sama byla téměř analfabet. Neuměla číst a stěží se dokázala podepsat. Bůh nás vidí takové, jací bychom mohli být. Vidí v nás potenciál, který do nás vložil a který je využitelný tehdy, když jsme ochotní přijmout a věrně a zodpovědně nést jeho jméno. To je ta nejlepší volba pro náš život.
Český text známé písně Žeše Globena You Raise Me Up zní: Zvedáš mě výš, než mohu být. Ježíš ve svém misijním pověření říká: Získávejte mi učedníky a křtěte je ve jméno Otce, Syna i Ducha Svatého. Být pokřtěn do jména Boha Otce Ježíše Krista a Ducha Svatého znamená toto jméno také nést. A mnozí z vás jako dobří písmáci budete vědět, kde a proč byli poprvé následovníci Ježíše Krista, jeho učedníci, nazváni jako křesťané, jako kristovci. A proč? Protože viditelným, dobrým, pozitivním způsobem nesli jméno Ježíše Krista. Stalo se to, jak nám o tom podává zprávu kniha Skutky apoštolů v Antiochii. Nesení Hospodinova jména a jména Božího Syna Ježíše Krista je dokonce natolik důležité, že se objevuje i v desateru, ve třetím přikázání. Nevezmeš jména Hospodina svého Boha nadarmo. Nezneužiješ jméno Hospodina svého Boha. Obvykle to stotožňujeme s tím neuváženým, bezmyšlenkovitým používáním citoslovců Božího jména a jména Ježíše Krista. Ale význam tohoto přikázání je, neponeseš Hospodinovo jméno nadarmo, na prázdno. Nejen svými slovy, ale předně svým životem. Kniha Zjevení v 19. kapitole nám představuje 4 jména Ježíše Krista. Proč právě 4? Technické typy by namítly, vždyť přece žijeme ve trojrozměrném světě. Boží láska ale má 4 rozměry, jak o tom s úctou píše apoštol Pavel v listu Efeským ve 3. kapitole. Proto klekám na kolena před Otcem, od něhož pochází každý nebeský i pozemský rod, a prosím, aby se pro bohatství Boží slávy ve vás jeho duchem posílil a upevnil vnitřní člověk a aby Kristus skrze víru přebýval ve vašich srdcích. A tak, abyste zakořeněni a zakotveni v lásce mohli spolu se všemi bratřími pochopit, co je skutečná šířka a délka, výška i hloubka. Poznat Kristovu lásku, která přesahuje každé poznání a dát se prostoupit vší plností Boží. Co nám o Ježíši Kristu chtějí říct jeho 4 jména ve Zjevení 19. kapitole? A dovolím si pro ještě větší přiblížení a srozumitelnost citovat text Zjevení v 19. kapitole od 11. po 16. verš z parafrázovaného textu Slovo na cestu. Pak jsem uviděl otevřené nebe a hle bílý kůň. A jezdec, který na něm seděl, se jmenoval Věrný a Pravý. To je ten, který vynáší spravedlivé rozsudky a vede spravedlivý boj. Jeho oči jsou jako naskrz propalující plamen. Jeho hlavu zdobí mnohonásobná královská koruna. Na čele má napsané jméno, které nezná nikdo, než on sám. Je stělesněné slovo Boží. Oděv má zbrocený krví. Následuje ho družina jezdců na bílých koních v pláštích z bělostného plátna. Z jeho úst vychází ostrý meč, kterým přemáhá národy. Nastolí novou vládu své spravedlnosti a jako vinař tlačí hrozny v lisu, tak ve spravedlivém hněvu vykoná soud nad bezbožnými. Na boku svého pláště má napsáno Král králů, Pán pánů. To první jméno, nebo respektive první dvojče jmén zní Věrný a Pravý. Ježíš Kristus nás ujišťuje, já s vámi jsem po všechny dny. S tímto vědomím apoštol Pavel vyznává, nežijí už já, ale žije ve mně Kristus. A také dnes nám říká totéž, co věrným koloským věřícím. Kristus je ve vás, ta naděje slávy.
Ale to nejdůležitější, čím nás Ježíš Kristus jako věrný a pravý ujišťuje, zní: a odejdu-li, abych vám připravil místo, opět přijdu a vezmu vás k sobě, abyste i vy byli, kde jsem já. A jako věrný svědek to potvrzuje slibem, který tvoří závěr Božího slova Bible. Ano, jistě přijdu brzo. Druhé jméno zjevení v 19. kapitole v pasáži, o které přemýšlíme, je toto. Jméno, které nezná nikdo než on sám. Toto vyjádření vypovídá o jedinečnosti a vyvýšenosti Božího syna, který upozorňuje, že jeho příchod bude i pro jeho následovníky, tedy i pro nás, překvapivý. Proto i vy buďte připraveni, neboť syn člověka přijde v hodinu, kdy se nenadějete, říká. Spektrum toho, co děláme z Božího syna a jeho jména, žel, my lidé, je hodně široké. Od vánočního, pro mě velice iritujícího Ježíšku panáčku, až po muzikálové Jesus Christ Superstar. Třetí jméno, třetí titul ve zjevení v 19. kapitole je Slovo Boží, respektive stělesněné Slovo Boží. Pravý velikonoční beránek Ježíš Kristus nese jméno Slovo Boží. Velmi silně zaznívá tato myšlenka už v prologu Janova evangelia. Na počátku, při stvoření, bylo slovo s velkým S. To slovo bylo u Boha a to slovo byl Bůh. A slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. Spatřili jsme jeho slávu, slávu, jakou má od Otce jednorozený syn, plný milosti a pravdy. Toto jméno, Slovo Boží, vypovídá o Bohu, který se zjevuje v Ježíši Kristu a dává se nám poznat ve svém slovu a svých činech. Je to osobní Bůh, který zasahuje do našeho života a našich dějin. Když máme možnost studovat s lidmi Bibli a pomáhat jim v poznávání Ježíše Krista, začínáme pokaždé tímto textem z Bible, z listu Židům. Kdo přichází k Bohu, musí věřit, že Bůh je a že se odměňuje těm, kdo jej hledají. A pak přidávám otázku. Co myslíte, co myslíš, jak se Bůh odměňuje těm, kdo ho hledají, kdo jsou ochotní ho poznávat? Přece právě tím, že se každému z nás dává poznat. A konečně čtvrtý titul, čtvrté jméno Ježíše Krista ve zjevení v 19. kapitole. Král králů a pán pánů. Toto jméno Ježíše Krista snad ani žádný další komentář nepotřebuje. Vypovídá totiž o suverenitě Božího syna jako krále celého vesmíru. Zaznívá v něm Boží transcendentnost, to, že nás přesahuje, ale i jeho imanentnost, Boží blízkost. A ty dvě veličiny jsou v určitém napětí. Bůh je zároveň vzdálený i blízký. Dává to najevo i Ježíš Kristus, který se v asi nejznámější modlitbě modlí Otče náš blízký, ale zároveň který jsi na nebesích vzdálený. A právě toto vědomí je zárukou našeho správného uctívání Boha a správné bohoslužby. No, mimochodem, co je to vlastně bohoslužba? V našem případě v sobotu dopoledne od 9 do 12 hodin, nebo snad někdy i sobotní odpoledne, nebo sobota, jak jsme zvyklí ji respektovat od západu do západu slunce? Od pátku, od západu slunce v pátek do západu slunce v sobotu? Ne.
A apoštol Pavel odpovídá jinak. Abyste sami sebe přinášeli jako živou, svatou, bohumilou oběť. To ať je vaše pravá bohoslužba. Kazatel Dwight Nelson, kterého známe z evangelizací hned, vzpomínal v rámci jedné své přednášky na své dětství takto. V době, kdy jsem vyrůstal vedle své mladší sestry a brášky, jsem si často připomínal jednu moudrou radu naší matky, která nikdy nepřestala doufat, že aspoň z části učiní přítrž našemu uličnictví. Ještě než jsme se rozběhli za kamarády, položila nám své ruce na ramena, podívala se nám do očí a řekla: nezapomeňte na to, čí jste děti. Nezapomeňte, že jste Nelsonovi. Své rodiče jsme milovali a chtěli jsme jim dělat čest, a proto jsme se chovali slušně. Tedy aspoň do té doby, než jsme zapomněli, čí jsme a k jaké rodině patříme, čí jméno neseme. Když jsme na to zapomněli, tak od té chvíle to s námi začalo jít z kopce. A přidám k tomu svoji osobní zkušenost. V určitém období mého dospívání ve Zlíně, tehdy ještě v Gottwaldově, pro mě byly utrpením v sobotu ráno cesty do sboru. Proč? Rodiče mi tehdy pořídili podle nich krásný skořicově hnědý oblek. Do sboru jsme jezdili trolejbusem a já vždycky doufal, že nepotkám nikoho ze svých spolužáků ani kamarádů. Styděl jsem se nejen za to kvádro, jak se tomu tehdy říkalo, ale i za to, kam jedu. Ale nakonec se to jednou v sobotu ráno stalo. Cestou do sboru jsem v trolejbusu potkal jednoho svého spolužáka a ten se mě zeptal: Zdár, kam v tom kvádru jedeš? A ze mě vypadlo: do sboru. Načež on překvapeně dodal: ty jo, fakt? Ty někde zpíváš? A měl jsem mu pak hodně co vysvětlovat, co to znamená, že jedu do sboru. A proč tam jedu? Mimochodem, každý kraj má svá specifika, i co se týká řeči, pojmů a jmén. O severní Moravě se říká, že to je kraj razovity. Když jsme se přestěhovali z Valašska na naše druhé působiště do Frýdlantu nad Ostravicí, tak jedna z mých prvních seznamovacích návštěv vedla ke staršímu sboru. Součástí přivítání bylo i toto pobídnutí. Na, tu máš cukle a sedni si tu na stole k pecu. V tu chvíli jsem nevěděl, co mám dělat, co to znamená, protože jsem mu nerozuměl, co po mně chce. A ještě překvapenější byla moje manželka, když jí bylo řečeno, že v kuchyni našeho bytu nejde pec. Až po chvíli pochopila, že je řeč o nefungující troubě. Ale své zvláštnosti má i Jižní Morava. A speciálně Brno. Když starší sboru ukončoval jednu z prvních bohoslužeb po našem přestěhování do Brna, tak pronesl: a na závěr naší dopolední bohoslužby zaspíváme k boží oslavě píseň číslo a pomodlíme se s bratrem Škrlem. Soustředit se pak na modlitbu ode mě vyžadovalo určité úsilí. Jsme v závěru našeho uvažování o čtyřech jménech Ježíše Krista ze Zjevení 19. kapitoly, které nás staví před určitou otázku. Jak reprezentujeme a neseme já osobně, moje rodina, společenství mého sboru, církev, jméno, nebo přesněji jména Ježíše Krista, který je její hlavou? Mohl by o mně, o nás napsat apoštol Pavel totéž, co napsal do sboru v Korintu, kde ve svém druhém listu, druhém dopisu do tohoto prvokřesťanského sboru píše krásné vyznamenání pro ně. A tak se ptám, mohl by něco takového napsat i o nás, o mně? Na odhalené tváři nás všech se zrcadlí slavná zář Páně.
Ježíš Kristus se nám ve zjevení v 19. kapitole představuje jako věrný a pravý. Má jméno, které plně nezná nikdo než on sám. Je stělesněné slovo Boží a na boku svého pláště zbroceného krví za naše vykoupení má napsáno Král králů a Pán pánů. Věříme, že již brzy jako takový přijde. V nikom jiném není spásy. Není pod nebem jiného jména zjeveného lidem, jímž bychom mohli být spaseni, říkají učedníci před židovskou velradou. A dovolím si jako úplnou tečku ještě jednou citovat tento text v parafrázovaném překladu Slovo na cestu. Jenom on, Ježíš Kristus, je spasitel. A nečekejte, že se ozve ještě jiné jméno, které by znamenalo záchranu. Amen. Náš nebeský Otče, chceme přijít k tobě ve jménu Pána Ježíše jako tvoje děti. Děkujeme ti za Ducha Svatého, který je pokračovatelem tvého díla, Pane Ježíši, a chce nám připomenout všechno to, co jsi
nám ukázal a čím nás chceš učit ze svého slova ty. Díky za všechna ta tvá jména, tvé tituly, které nám představují prostřednictvím Božího slova tvé vlastnosti, to, jaký jsi. Díky za to, že tu nepřebernou škálu můžeme znovu a znovu právě s pomocí tvého ducha objevovat, přemýšlet nad tím a na základě toho budovat svůj vztah k tobě a odrážet ho i vůči sobě navzájem. Chválíme tě za to, děkujeme a věříme, že i v těch příštích dnech nám k tomu nabídneš nové příležitosti. Buď s námi, prosím, abys byl zvlášť s těmi, kteří prožívají nějaké těžkosti, jsou nemocní a použij i nás, pokud je to tvoje vůle, k jejich povzbuzení a ty druhé zase k našemu. Díky za to, že můžeme prožít pokojný zbytek soboty s tebou, ale i zároveň s našimi blízkými, tam, kde je máme. Děkujeme ve tém jménu Pana Ježíši a v moci Ducha Svatého. Amen.